Param, param, param. Param, param. Ano, fandíku, to by ti taky to muselo fungovat. Jo, tak, a je to. Je to. Je to. Takže dámy a pánové, po další pauzičce, další streameček ze hry Grimdawn. A my se o to můžeme pustit. Není čas to ocakávat, okecávat, je čas hrát. Potřebovat nakrmit. Je čas zabíjet čogáty. Čogát udělat a my bum bum. Tyjo. Tak nám rychle se rozeběhnu. No pojď. Pa pa ra ra ta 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 ra ra ta ta ra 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 ta. Věčně opilý fandík. Hlavně nesmíme minout tu pochodeň, kterou musíme s ní pohnout. Takovouhle nějakou. Co mi říká, že bude za chvilku na blízku. Zabijeme to docela rychle, našel jsem si nějaký build. Na našeho demoličního pomočka. Pomlčka inkvizitorského válečníka. Vypadá zatím dobře. Měli jsme damage nějak 4000 za sekundu a zvedli jsme to na 9,5, což je ha, mňamina. Je nesmíme zapomenout na tu pochodeň. Drolící se zeď? To je normálně zeď, která se drolí. Tak nevím. Ten Grimdawn mě vždycky nějakým způsobem překvapí. Vás ne? Dobrý den. Taková služba. Jedu jen kolem. Golem, co chodí kolem. Oh. Tak o téhle jsem vážně nevěděl. No taková nějaká pochodin to bude, jo. Ano, tak. No vidíš. Hmm.
Ale minuli jsme tu pochodeň tamtu, co jsem chtěl. Tak zřejmě nebyla potřeba, byla to k jiným dveřím. Tady je jedna. A ta si uvolňuje tyhle z ty dveře. Nebo ne? Uvolňuje to reálně někam dveře? Já se schválně podívat. My běžně chodíme jinou stranou. To bude nahoře ta pochodeň. Já bych dal krk za to, že hned na začátku tu pochodeň, na něj klikneš a ona se otočí po směru hodinových ručiček. Co už. Však mi ji zase nikdy najdem. Ale... je to nemilé, milý Emile. Tak. Tu. Ta si otevírá prostě tyhle ty dveře. Nejspíš. Nevadí. Hlavně je, že jsme si to prošli, kdyby náhodou. Nechtěl bych něco minout. To by mě štvalo, jakoby hu. Se portát, nemusíme, kdyby nás zabili, chodit tak daleko. Ostrá kůsa.
Ostrohana Kusa. Oboruční meč epické kvality. No, jako špatně to nevypadá, no. Co si budem povědat? Ty mapy se nějakým způsobem mění. Morbidní had. Zrovna málo bere, jako tenhle ten had, co to vlastně je, jaká medúza. No, tak tohle jsem opravdu nečekal. Aspoň se teda můžeme prodat. Útočné rychlo, a to je spíš jo, přívěšek, no. To nechci. Ale krev Čogotona, no tak to je super. Krev se nám každopádně hodí. Pak nějaké knížečky, co si můžeme přečíst, což je fajn. Čokonská. A je tak, porta máme v půlce, takže nebudeme daleko chodit, což je fajn. Simulátor běhání není vždy dobrý nápad. No, počkej, ne, nemáme ani daleko. My jsme ale šikovní. My jsme si ho dali takhle blízko. Je to blízko. Dochází mi poušny. Je to blízko. Dobrý.
Number two. Už zase přišli, jak by řekl Robinson Crusoe. Dobrý den. El Granatos. Ublející krev. Oje. Jo, jak kdybych to nebyl. No, najíst se nepotřebujem. Je to blízko. Už nás to kouše do zadku. Je to blízko. Opa. Ale co ti je? Vůbec jsem tě neviděl. Nekoukám na cestu. Jdu jen za nosem. No pojď. Dobrý den. Ale, za chvilku nám přijdou návštěvníci. Dobrý den. Pojďte, všichni, nemám čas. No vidíš. Je moc to vlastně kutinkuje. Snížení nepřátelské obrany schopnosti. Opláceno. K celkové rychlosti. Zraněný elektrickým vývojem. Zranění elektrickým vývojem. To byl vývoj. Ten neměl svý den normálně, ale co je? Tak ten se to váží nebál teda. Máme nějaký odolnosti? Já jsem si myslel, že nemáme žádný. Jsme si polepšili teda.
Tak to je tadyhle vedle. Čekat, je to ještě vymlátíme tyto. Velice šikovné. Jež. Kokos. No tak pojď. Toho pešek. No jauč. Ty to myslíš vážně? Vážně to myslí? To je hajzlík. Tak. Paráda. Tu. Přitom stačila jedna rána. Nebyli byste za to naštvaný? Já teda jo. Ututati se! Aldos, rychlý čokonský Aldos. Aldosi, mrachu, ne. Aldos dealdoval. No vidíš. Mocnější olizovač. Fakt. A jo. Mocnější odpalovač slizu, ne olizovač, odpalovač. Že oni mají jenom rychlost kouzlení, no. Oni nemají... Škoda. Že nemá rychlost útoku. Tam ještě zelenou zbraň, prostě. To by byl Mordor mít modrou na dálku novou.
se ženuje, ne? Hajzlík. No, pojď. Bublající krev, bublající krev. Bubli, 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 bubli. A co pak? Přesně jsem chtěl. Jsem. Temná noc. A mrazivý smutek hladový. Nedá se poučit a nedá. No vidíš. Tak pospodívej, řev. Tak. Nalítl jsem do všeho. Do všeho, co jsem mohl, jako. Jsem velice dobrý hráč Grimdownu. No. Občas se ho nedaří. Och, mocný Grimdown. Pomáš mi porazit tohoto skurvisina. Bo ty skurvysynu. Já jsem tady. No, prosím tě. Už pojď. No vidíš, jak case byl.
Nakonec si šel jak malina. Utrhnout. A my už to můžeme jít prodat nejdřív. A potom se tam vrhnout. Ečko. To minimálně. Pakrát taky umřem. S tím se musí počítat. Pekelná mina. Hmm. A tě právě pekelně prodám. Ne. Není to prodávat modré věci, ale... Nejsou dobrý. Každá modrá věc je dobrá věc. Tak. Jdem na to, no. To bude pedel. To se potřebujeme soustředit. Tak jdem. Myslíš, mi dáš jebu? To jsem taky chtěl. Jsem přesně chtěl. Konečně. Strašně překombinovaný boss. Škoda, no, jsem to špatně asi odhad. Věřím, že byl trošku překombinovaný. Různýma pidižvíkama, co vyvolal. Dobře. Čas se nedaří, no. Nebudem házet flintu do žita.
Ale. Ale... Hej, tam! Fuj... Tak ukáž. Zas nic. A tady? Úplný prdík jsme dostali. Úplný prdík, ty hajzlíku. Tak. Nevadí, no. Řekl bych, že to absolutně nevyužijem. Klobouk. Ne. Je špatný prsten. To se asi úplně jako nenamáhám. Nevadí. Hlavně jsme od něj nic nečekali, že by nám dal. Takže nejsem ani zklamaný. Ale... Máme tady škodnou. Puc. Co to je? No, necháme si, no. Koukaj divně. Tak my se teda můžeme vrhnout nahoru. To je do Barovholmu. Ugdenbok. Jo. Takže můžeme si číst tajemství Ugdenbogu. Tož to suzerav.
Tajemství Udenbongu. Ugdenbogu. Podle výnosu samotného euránského císaře jsem se vydal se svými váženými kolegy prozkoumat širší okolí říše, abychom popsali a zařídili nové druhy z fauny a flóry. V dané oblasti. Málo kdy jsem o tom přemýšlel, ale ne všechny úkoly mají vždycky stejný záměr. Tím myslím to, že teď píšu spoza zatuchlého místa plného temné mlhy, nazývajícího se Ugdenbog, který se nachází daleko za Blurwichem. Po třech týdnech, co jsme dorazili, jsme ztratili už dva členy naší výpravy a je opravdu důvod k obavám ze smrti. Díky zdejším rostlinám, empyreonem, zatraceným rostlinám, snad mohu zmínit, že jsem se vždy zaměřoval na kritické účinky tajemných energií na živočišnou říši. Ale nikdy jsem neskoumal, jak může obyčejný úponek rostliny rozpůlit chlapa od hlavy až k patě. Ježiši. Zatímco obrovský květ požírá druhého. Kdybych nebyl týdny vzdálený od Euranu, okamžitě bych požádal o přeložení. Cesta nebyla úplně neúspěšná, protože jsem mohl pozorovat některé pozoruhodné jevy a stvoření, které se sice zdály přirozené, ale nedokázal jsem je zařadit do standardního rozmezí známých fenotypů, které jsem v této oblasti očekával. Zdálo se, jako by byly vyhnáni z jiných míst a všichni najednou se přesunuli do těchto močálů. Nejvíce fascinující ovšem byl rozhovor s tuláky před několika dny, kteří zmínili místní nestvůr známou jako kraval, starodávného obyvatele vodních hlubin. Zatím jsem pouze na chvilku záhledli jednoho z jeho obrovských chapadel. Můžu jen hádat skutečnou velikost téhle příšery, ale bude to skutečně obrovské a zcela nepodobné čemukoliv, co se nachází ve vodách Ugdenbogu. Naše cesta nás dovedla až k místu, o kterém se domnívám, že je to podvodní doupě. Moje společnice inkvizitorka si okamžitě začala stěžovat na bolesti hlavy, podobné těm, které zažila při zkoumání vysoké koncentrace starodávné magie. Bolesti hlavy spojené s jeho neobvyklým vzhledem mě přivedlo k závěru, že toto stvoření a jiné jemu pode mě jsou pravděpodobně hříčkou matky přírody, ale jsou tyhle projevy dočasnou hříčkou čarodějních bohů, nebo se jedná úplně o něco jiného? Galat Niko, císařský archivář. Kriminální záznamy, druhá část. Krvavý Jack. Nebezpečný vrah známý uctívač pohanského boha Solaela v protokolech jsou označený příznaky vražd krvavého Jacka. Proříznuté hrdlo a čarodějnické symboly vyryté do levého prsu.
Tyto symboly se vyskytují stále blíže vesnici Burwich. Občanům se doporučuje, aby necestovali samotní a vyhýbali se lesním cestám. Kdykoliv je to možné. Zprávy o jeho pozorování nebo důkazy o jeho smrti by měly být doručeny Vardenu Kriegovi do Burwické vesnice. Za zajetí a předvedení živého krvavého Jacka bude zaplacena odměna 400 královských mincí. Aurinin recept. Pořádný kus masa je v těchto dnech spíše vzácností, takže je nutné, abychom se radovali z každé příležitosti, než abychom byli pořád vážní. No a protože z našich lomů zbyly jen drobné kamínky, tak jsem se rozhodla potěšit se čerstvě zabitým jelenem. Nejdřív se mi teda chtělo z toho zvracet, ale pak jsem si začala to jemné maso skutečně vychutnávat. Jako jeden z největších oblíbenkyň ve Skorově bandě jsem si mohla vždycky dovolit vybírat z těch nejkvalitnějších částí. Takže jsem si s potěšením vybírala masité stehínka nebo prsíčka. Navíc jsem vyžadovala, aby nebyly vyndany kosti, protože po uvaření tomu dodávají opravdu výtečnou chuť a maso zůstává krásně šťavnaté. Nicméně po krátkém experimentování jsem došla k závěru, že největší zarádosti učinění je pro mě pouze krátce povařená surovina. S trochou najemno pokrajené černé cibule a posekanými whitmerskými bylinkami dosáhlo maso takových chuťových rozměrů, že mi musel závidět úplně každý obyvatel Barholmu. Trik je v tom, že zatímco cibule a koření jsou na povrchu masa, všechna šťávička zůstává pěkně uvnitř. No, abych neřekl, že ta paní je zrovna jako kuchařka, ale tak jako zdání klame, pokud je to teda pán nebo paní. On se to pomalu jako dá těžko poznat. Tak. Sám Skorft říkal, že ta moje inspirace dokáže zahnat i skutečný hlad. Ale já vím, že to říkal pouze proto, aby pozbudil mou ješitnost. Ale takové chvály já nejsem vůbec hodná. Aurin Evelyn. Co má budoucnost? V těchto těžkých časech se často přistihnu, jak se modlím, mé myšlenky naplňují otázky, na které si nedokážu odpovědět. A nebo pokud bych to dokázal, jsem si jist, zda je chci skutečně znát. Bohové nám opravdu tvoří spletité cesty. Náš patron dává i bere, ale věřím, že je velkorysý. Hlavně k těm, kteří nekladou žádné otázky. Nyní rozumím smyslu naší existence, že naše rozhodnutí mají nějaké následky a že musíme mít hlavy skloněné k tomu, co nám bylo dáno.
Nikdy nesmíme zapomenout, že bez něho bychom nebyli vůbec nic. Naše domovy by nám vzala voda z močálů a naši lidé by byli povražděni. Vendigi, jež jsou naprosto šílení. Z nich si musíme vzít příklad za naší neposlušnost následuje smrt a tak musíme zůstat silní v našem odhodlání. To jest teda příběhy. My se teda ještě musíme to podívat zpátky do lože čarodějnic. Jmenuje se to tak? Ugdenbog, prostě do Ugdenbogu. Teď tuším, že máme odevzdat nějaký úkol, že jsme zachránili ty čarodějky ještě. Jo. Vypadá to, že ti dlužím poděkování. Sestry, které si našel v Ugdenbogu, se bezpečně vrátily jen díky tobě. Nemá je zač. Oh. Tak dík. Už trpěli dost pod vládou hříše, zaslouží si lepší život, aby je roztrhali bestie, to by byl krutý konec. Děkuji ti. A tady má část dohody, jak jsem slíbila. Jsem rád, že jsou v bezpečí. Tak díky, no, máme nějaký šrotík. A znamení iluze, což je fajn. A dál asi už nic. Dobře. Tady asi nebude jako... Ani kuše? Že by třeba nějaká... zbraň nebo něco? Vadí, no. Takže kam teď my vlastně půjdeme? Může se podívat na što z úkolů. Získej Ugdenbogskou fetiš od skora... Jasně, to víme. Redukce roje. Zabij ravnu královnu roje. Jo, my se tady s ním musíme promluvit. Jo, už vím. To je jak v prvním zaklínači. Posílám je pan velebný. Důkaz. Tady máš prstínek od velebného pána. To nakonec bude pravda, že tě posílá velebný pán. No tak nějak to je, ne? Hellows. Je škoda, že Skorv prohlásil, že tě máme nechat naživu. Bych vás roznes na kopítech. Vypadáš jako, že by ses mohl spírat předtím, než bych tě vykuchal. Určitě jsi to chtěl zkusit. Skorv Egdenor řekl, že bych vám měl pomoci. Skorv, tobě musí vidět něco, co já nevidím. Tak ale dobře, je to neškodný úkol, který pro tebe mám. Nicméně ti nemůžu zcela zaručit bezpečí. No to je jasně. Co potřebuješ? Celkem existuje 6 totemů, které byly vytvořeny šamanem před mnoha lety. To, že Barovholm přežil a jak krásný je důsledek právě těchto totemů. Nicméně, 3 z nich byly nedávno poškozené a riskujeme tak, že močáli vezme zbytek našeho domova.
pokud nám chceš pomoct, pak vkroč do Ugdenbogu v okolí Barovholmu a obnov totemy, které fungují. Udělej to a já jsem si jistý, že si Skorov dá na oplátku, že ti dá Skorov na oplátku cokoliv, co bude štít. Kež bych tě mohl zabít, ty hovny. Eveline, bylo mi řečeno, že ty a Skorov máte dohodu. Je to poměrně neobvyklé, ale rád udělám, jak řekne. Skorov říká, že potřebuješ pomoct. No ano, máme tu jednu záležitost s tím, že pak roste náš počet, s tím, jak roste náš počet, může se také stát, že nebudeme schopni se postarat sami o sebe. V těchto časech jsou pocestní v okolí vzácností. Navíc to zhoršuje situaci eaterického ohně na severu. Ale další překážkou jsou řádící kanibalové v severním Ugdenbogu. Prosím, prokaž nám laskavost a prohledej tábořiště těch krve lačných nestvůr a zachraň všechny přeživší, kteří ještě dýchají. Jasně. A tady je vlastně ta blbost se zamknutá. Dobře, no. Takže ty totemy a zachrání přeživší. Baráčky jsme si vlastně prošli, v nich už nic není. Tam jsme vlastně našli ty příběhy nebo ty deníky, co jsme před chvilkou četli. Stále mě zajímalo, kde jsou ty totemy a zda jdu vůbec dobře, když jdu tudy. Takže se za chvilku dozvíme. Ochrana Vendiga. Vytvořena obyvateli Barovholmu, aby zahnala ugdenská zla. To jsou hodný teda, že nemen takhle myslej. Nemrtvý člověk. Ježiši Kristus, Pánus, Josefus. Nebylo tak, nevím, co to bylo zač, nebylo tak nezastavitelný. Most zrušený. Vůchy kam vedl, že tady ten asi takhle to vedlo, možná. To nějaký totem zas. Porce jídla se vždycky hodí. Tak tohle jsem popravně neviděl. A je. A. Respektuje mě lože čarodějnic. No není to skvělé, je to skvělé. Kriste pána, taková past. Já věřím, že jdeme až moc nahoru. Pasti, pastičky koukám.
Co to je? Je ten chodící vlastně. Ratosův oltář, ježiši. Rato zloděj ruší, ty vole. No. Nevydrží dlouho, yes. Nepřátelský hrdina zabit. Albiterus. Plasmos. Kokotus. Čáruj fuks. Ratosův oltář. Čekat. Já nevím, co to ani ten Ratosův oltář jako zač, ale i tady jde jako požehnaně. Jsou nějaké dary bohu, dary bohu. Tak ukaž, co pak to je. Dary bohu. Mysleli jsme si, jak jsme moudří, mistři svého řemesla. Ale pícha často předchází pád. U Ratosova oltáře jsme hravě zvládli základní tvorbu kouzel našich předků. Udělali jsme se mladšími, silnějšími, mocnějšími, ale ve srovnání s tím, co oltář nabízel, bylo tohle všechno jako plivnutí do oceánu. Dostali jsme se za hranici světa smrtelníků a vazbami našich duší a přinutili je vyzradit pradávná tajemství. Ale ani to nám nestačilo. Chtěli jsme víc a věděli jsme, kde to najít. V pokříveném světě. Pokřívený svět je zvláštní svět, kde fyzikální zákony zcela neodpovídají svému chování a magie se tam šíří zcela nekontrolovaně. Stvoření zde vypadají jako zvířata a přesto jimi nejsou. Některá z nich jsou schopná používat základní kouzla. Některá dokonce hovoří jazyky, které v životě nepochopíme. Ale pro nás to byl především zdroj obrovské magické moci. Vstup do této říše by znamenalo získat sílu, kterou si ani nedovedeme představit. A taková arogance už si zasluhuje první výstrahy. No to je ono. Bylo to za úplňku, když jsme se sešli společně. I jsme chtěli použít oltář a vstoupit do pokřiveného světa. To by byl asi náš největší triumf, ale místo toho, to byl náš nejvíce ponižující okamžik. Na naše zvolání se runy kolem oltáře rozzářily a pak nic. Jako vážně, když tu najednou kouzlo náhle vyprchalo a my jsme byli odmrštění rovnou rázovou vlnou, vycházející se ze středu oltáře. Něco přicházelo. Před námi stály tři děsivé vypadající bytosti. Jejich přítomnost byla takřka oslepující a jejich vztek absolutní. Byl jsem nucen dívat se na to, jak mé sestry se rozpadají v plamenech nebo se taví při pohledu do
tisíců neexistujících očí. Pavouci obklopili další oběti a sežrali je kompletně až na kosti. Zbyli jsme pouze my tři stuhlí hrůzou, protože bohové, kterými jsme opovrhovali, nás strestali za naší píchu a aroganci. A pak jak rychle přišli, stejně rychle zmizeli. Nejprve jsme se divili, proč zrovna nás ušetřili, ale časem jsme se dobrali pravdy. Žijeme pouze proto, aby nikdo další nemohl opakovat naše chyby. Pokud si čteš v těchto řádcích, vyslechni naše varování. Vrať se zpátky, opust tohle děsivé místo, vymaž ho ze svých vzpomínek a nedovol, aby se bohové opět vrátili a opět ulevili svému hněvu. Ježíši Kriste, co se tady stalo? Taková hlava tady. Tak bohové. Ratosův oltář. Tento starodávný oltář je už velmi dlouho opuštěn. Ať slouží k jakémukoliv účelu, nyní se zdá být zcela nečinný. On pro nějakým způsobem spustit. Třeba to potom udělají ty čarodějky, až jim vrátíme to, co potřebujou. Těžko říct. Dobře, no. To jsme aspoň našli ten oltář, i když jako upřímně jsme ho nehledali, ale tak to už tak bývá. Co nehledáš, tak najdeš. Nemrtvý člověk. Ugdenský nešťastník. Ježiši. Že jich tu je, ale... Znovu jo. Totem ochrany. Zdá se, že se jedná o jeden z totemů, který postavili původní obyvatelé Ugdenbogu. Ale od té doby už nějaký čas uplynul. A funkčnost vyprchala. Obnovení totemu by nemělo být nějak obtížné. Jo, to je ten totem, to tady nacházím v okolí. To je, nevím, no, to je... Upřímně jako divná barva totemu. Někoho věznili. Koukám, že obyčejní lidi. Co trošku jak lidožrouti. No jo, kytky to zpět dlouho neměli. Takový pastičky. Pastičky, tam jsou nějaký přeživší. Pane bože, oni jedí lidi. Budeš v pořádku. V téhle peklní jíře nějaká usedlost? Víš to, co v tuhle chvíli
My vlastně, víš, v tuhle chvíli mi to vlastně jedno, kam půjdeme, hlavně nás odtud prosím dostaň. Tady máš bránu, projdi skrze ní, otevříš bránu, nemáš zač. Jsou lidožrouti, myslím, že to jsou prostě jenom nějaký přísluhovači těch lidožrouta, to jsou samotný lidožrouti. To je mi opravdu jenom fetiš na ten poison. Pojďte do zástupu, no. lidožrouti, konečně. Ugdenský lidožrouti. Na na na. Ježiši Kriste, pánus Josefus. Co templáři, že člověk potřebuje? Templárus! Mám radost, když jich je tolik, to je úplně super. Ježiši. Zezadu na mě, já ti dám Wendigo. Já ti dám. Ježiš, velký Wendigo. Tu máš. Pojďte všichni, nemám čas. To je dobrá schovka. Au. Tady úplně něco nacházím. Čeká. No, to se asi zdálo. Fakt bych řekl, že tam něco bylo. Tady jsme koukám přišli pozdě. Tady z nich nejsou už ani kosti. Asi si z kosti dělali náhradelníky.
Ježiši, vstup do dolů. To jsem si mohl myslet. Jdem do toho dolů. Asi nebude výstup nahoru, protože jsem ho tady neviděl nikde. Kdo ví, třeba bude. Kolikrát máme víc štěstí než rozumu teda. Kuzlátka, aha, to je to vrátka. Oj, šajze! Umři, umři, umři! Co je vobluda? Mi to ještě počítá do toho homesteadu. Oh. Nejsem zrovna slabý. No pojďte všichni krabíci, no. Víc krabíků, víc, ještě víc. No jo. Barovholmský důl. Dole v dole. Já, tak už jdeme zpátky. Dole v dole. To dál nevede. Špinavý drák. Au. Pojď se zrovna dvakrát nemusím. Plameny vás pálí, nevěřící. Dobře. Čuchám secrety, já zatím žádný nenacházím, ale... Nestrácím naději. Ještě, že pořád u sebe nosíme ty dynamity. To je vozík. Doufám, že by to byl nějaký jako secret, tak ho najdeme.
Rád bych jako něco minul. A dynamit. To se nám právě zaplatil ten výbuch ty bedny. No jo, ježiši. Tak ty nás tady jako solidní teď roznesli na kopitech. Hele, už můžu nějaký koruny. Teda koruny, už máme lepší reputaci. Už můžeme víc věcí, no jo. Doufám, že nám ty věci k něčemu budou. Jo. Je za mnou pěkný dráp, jako. Trtivá vlna. To je zimivý prstýnek. Obnova zvyšuje obnovu. A medaile. No jo. To tady dlouho nebylo. Termitová mina, kalastorová runa. Termitová mina, furt ty miny. Tak slovo bolesti. Bolesti? Zmatku? Replikující se střela. Jsou zajímavé věci. Si možná stáli za to si toto ušetřit. To je super, že konečně někoho, nějaké vývojáře napadlo mít tu bednu blízko. To je úplně super, co udělali, to se mi líbí. A tady máme nějaký úkol, když už tady jsme. Obyvatelé Ugnemongu tě považují za spojence. Pokud si chceš udržet dobré vztahy, je vždycky možnost udělat víc. Prodlení si úkoly. Venigo je rakovina Ugdembongu. Abychom ubránili naší zemi, je třeba s tímto morem bojovat. Najdi Vendiga, který si říká Vagorod. Bude někde v tábořištích kultu kolem Ugdembogu. Je třeba mu zakloutit krkem. Smrt tohoto netvora bude vykompenzován železnými mincemi. Dobře. A co je tady tohle? Granát. Černovodý koktejl. Stíle pálvy. No, no, potřebuje bychom lepší helmu, nebudu lhát. I dá rameníky by se hodily. Ale to furt není pro náš level, takže asi nic. A co je tohle? Spektrální šipka. Relikvie. Vyvolání krabího ducha.
Já si to můžem koupit všecko. A tohle uznám, dobře. Naučíme se to. Ale když už to můžem, proč se to prostě nenaučit? No ne, je tak, je tak. Tak. Je lepší to vědět, než to nevědět. Jo. Tamhle jsou. Tak, moje XPčka. Hodně velké, proto tady asi museli přijít. Jsou tamhle dole, potvrdíš. Hele, spektrálové. Strašidelný koryš. Bublina! Bobínko moje, ahoj! Ruka poezie, no jasně. Veselý zajíc vyskočil, tvrdý bobek vytlačil. To si dám příště do popisku. Kam to chodíš, zajíci? Ježiši. Velký Wendigo. Mrtev. Od babičky. To je dobrý. To použiju. To je dobrý. Gol sežebla ulita. Zajímavý. To je velký bobek vytlačil. To je fakt, to je dobrý. Moc se mu nechce. Tak už ani nemusí chodit. Já myslím, že už bude spinkat bubínko moje. Ti přišlo upozornění, že streamu. Podívej se, Vilmo, podívej. Já mám rád tyhle si duchy. Tohle na rameníky. Zraní ohněm. Sání uživatel popálně. Vřadnutí, vysoký účinek. Snažím se, ale nejde to. Lukáš mi doveze za chvíli pivko. Aby si usnula tak pivo, jo, teda. Tak se mi líp usne. To jo. Jak jsi daleka v tom fantasy seriálu, jak jsme tady koukali. Je chvilku mě napadl název
Sleepy Hollow, ale to nebude Sleepy Hollow. A to je taky dobrý seriál. Ospalá díra. No to je docela i film Ospalá díra. A oni, nevím jestli na ten samý podnět, udělali právě seriál. Nevím, myslím si, že seriál to je taky pěkný. Jak bych řekl, Bubík zase dějepis. Holy shize granáte, kokota. Co to je? Pomoc, pomoc. Špatná díra. To žena nerada slyší. Fú. Já jí teď... vykázala z té věže. Jaký teď vykázala z té věže? Takže koukáš dál, jo. Já se zase musím pustit úplně od znova. Já si myslím, že to je jako docela zajímavý seroš. A nechtěl bych ho nějakým způsobem minout, nebo něco důležitýho. Tak se na to chci ještě podívat jednou, no. Šlo, co to je prostě za stvoření zas? Já vím, že mám bojovat s tím, ale ono to prostě nejde jako. Musím to takhle prostě točit, no. Ona ji vykázala z věže, to já nevím, jestli jo nebo ne. My jsme vlastně u nás skončili tím, jak je ten z toho papírového domu ten profesor v kleci. A jak je na něj strašně moc silný, že u něj musí dva sedět, aby ho udrželi v poutech, či co. No, už vím, jak vznikl Hodor. To prst... Já jsem vážně utíkal, nešlo nic, jako. Vážně utíkal jsem, nešlo prostě. Ne, já jsem si splet portál. Ono je super, že máme všechny ty datadisky, ale jsem tam kliknul do toho posledního. To je právě tenhle ten, no. A jsem sem nechtěl. Do ty pouště, no. To se těším jako na poušť. To je jako jo, ale... Teprve jdem nahoru. A co pak budeš mít za pivko? Moc otázek, viď? Jen to řekni, hele ty... Streamere, prostě hraj, vole. Já jsem přišla na kvalitní gameplay a na nějaký keci. To byla sranda, Bubičku. Koukám, že ty asi budeš dál, než jako v tom seriálu, než jsme byli tady u mě. Au, tak ten kope. To bude asi tatínek. Bude asi fotbalista. Bude kopat za Barcelonu. Nebo za bílý balet. Ty taková, ty. Právě jsem přišel asi o tři díly.
A co na to říkáš? Koukám, že tě to hodně chytlo. Co ne? Jako na to, že jak to byla velká potvora, tak z něho nic nepadlo. To jsem z toho teda zklamaný. Jsem u toho uklízela. No, no. To asi to musím ještě jednou pustit. Tak zkusíme portál, jestli se zjevíme někde to, já prodám ty věci. A tomu musím nějaký čas věnovat, protože se na to musím soustředit, no. Oh, počko, to byla žlutá kuše, tak nic. Pěkný štít. Tak jo, no. To jako jo, no, to se jako... Jo, no. A jsem teď ještě koukal na tu, na teorii. Myslím zase, musím na to nějak najet. Bojím se, že když zase se postím do nějakého seriálu, tak budu koukat už na seriál. A nebudu zase streamovat. Asi nebude vadit, když se zjevíme tady, že ne? Jo, já si myslím, že nebude, no. Dobrý. Jsme jen kousíček. Tady máme simulátor běhání. Cože to? Osobo, neviděla jste tady dvě děti? Cože to? Jo, tady je to sklepení jejich. Zvláštní. Bůh ví co, nebo koho tam vězněj. Jaký budeš mít pivko, bubíčku? Nějaký dobrý. Uč. Au. Neví. Super, jsem zase mrtvej. Doufám, že kozla. Aha. Tak to jo. Tak slečna bych chtěla kozlíčka. No jo. To musíš říct předem, co chceš za pivko. Víš jak. Málo který muž je jasnovidec. Chápeš, mají koule, ale nevěštěj. Zařeku pro chujovinu. Ach jo, já nebudu mluvit. Přízeň s obyvatelem homestead, to je dobře. Přízeň se nám vždycky hodí. Tady to je žluče. Tak ale on nechtěl střílet? To je divný. Teď já už ale mám žluč. To jako chceš mi říct, že to musím tahat sebou, jo? Tak to je super teda. To jsem rád. Hele, to je ten totem. Už máme postavený dva ochranný totemy. To mě zajímá, jestli se, když ty totemy postavíme, jestli se tady ty močály změnějí. Nebo to budou furt močály.
Ale. Jo. Zlomyslné zjevení. Ale. No pak mi to loupé můj perníček. To nic, ten větříček. Ježiš, Wendigo. To nejsou Wendiga. Au, já jsem pěkně silný. No pojď. Roh alfa samce, ještě že ten roh už máme. Spíš mě to je úkolový předmět a pak by mě zajímalo, k jakému to je úkolu. A jich to nemusel u sebe jako tahat. My už máme tolik úkolů, že tam je hodně úkolů, podívejme na to. Jo, ďáblu, to než uděláme, ten sen úkol, to bude dlouho trvat. Na ní právě potřebujeme i nějaký level. Znovu získej kanóny na území zvané požářiště, jo, to je ta éterická zóna u Homesteadu. To jsou vlastně úkolové předměty, ale já nevidím k jakému úkolu, to je nemilé, milý Emile. No, právě nám zabírají místo. Au. Chtěl bych nějakýho kamaráda po svém boku. Občas to je opravdu těžký. Rád ti to sám. Tak. Jako blot to je pěkný, ale když nemůžeme střílet, tak ten blot je pěkně na prd. Ani do nás, hele. Počkej. Vypadá to, že aura obklopující Barov Holom je obnovena, takže nakonec k něčemu jsi. Dám Skorovi vědět, že se ti dá věřit. Dík. To jsem rád. Takže když už nevypadáš celá nepoužitelně, můžeš nám pomoct ještě jednou? Jasně, o co jde? Je to, ježiš, ty oči, to je. Ta potvora prostě nejde. Já mám rád brýle. Tak, je to záležitost ve věci krve a jatek, které nás čekají. Ale Skorv mě nenechává opustit vesnici, protože by byla nechráněna. A tak to padá na tvou hlavu. To je super, že tvůj úkol padá na moji hlavu. Báječné, proč tě nemůžu zabít? Na východ odtud je starý důl, který dával práci lidem z Borvholumu po celé generace. Teď jsem z toho dolu přišel. Jeho zdroje jsou již téměř vyčerpané. Od té doby ale používáme jeho opuštěné tunely jako skladiště pro nouzové zásoby. Vypadá to, že se něco dostalo dovnitř skrze zapečetěný vstup. To byl strašný vstup. A rozpoutá peklo kvůli našim zásobám s jídlem. To nemůžeme nechat jen tak být.
Vydej se do dolu na východ od Barovholmu a znič cokoliv, co si našlo cestu dovnitř. A já zajistím, že něco z našich zásob připadne i tobě. Už jsem se s tím hmyzem vypořádal. Říkám, že jsem tam byl. A dalo nám to, dal nám 12 kovošrotů a přízeň. Skutečně? Jsi skutečně dychtivý řezník? Ano, pan Gervant z Rivie, řezník z Blavikenu. Půjdu, bubáčku, krásný zbytek večera. Já jsem kávu, chtěla jsem tě aspoň na chvíli vidět a slyšet. Tak jo, bubičku, hezky se vyspím, ke dobrou noc. Papa. To se mi líbí, už začínám chápat, proč si tě tu Skorv nechal. Tady tyhle materiály by se ti mohly hodit. Měl by se cítit šťastně. Není zrovna jednoduché v močálech vyžebrat tolik šrotu. Děkuji ti. To ne, no. A jako myslím si, že zrovna kovošrot bych v močálech vážně nehledal. Logicky. Taky tě miluju, bubíčku. Papá. Klidnou noc. A my jsme to celou dobu měli portál. No tak aspoň jsme ten úkol odevzdali, když už nic. Já ti dám. No pojď. Uc. A furt nám ten roh bude padat. Úkolový je předmět, ale k jakému úkolu, to už ti neřeknu. Ale aspoň si to můžeme doprojít, což jako není nikdy na škodu. Bych chtěl zachránit nějaký lidi, a nejenom dva nahoře. Sežrali je i s botama. Ježiši, holy šajze, granáty! A jaký zbyl? To by se dalo říkat alfa samec, ten byl jako v skutku velký, teda jako. Ne, že ne. Jo, jsou silný. Ne, to jsem nechtěl. Jak vůbec nedokážu, co to je, Ježiši Kriste. To je jako, že to bouchne. Vůbec nevím, jak to mám používat. To jako bouchnu, dupnu, nebo co to vlastně dělá? Že se asi k němu přemístím, počkat. No jasně. To je zajímavý.
To asi úplně nechci jako umět. Ale je to zajímavý. A jo? Zraní ohněm, chásem a zraní popálinama. Tak jako... Necháme si to, no, ale to bude spíš pro zlost. A tohle jsme asi už používali ve čtvrtém aktu, že jo. Tohle je pařez. Ano, tak. Že by lidi konečně? Ne. Třeba jako reálně opravdu zachráníš jenom dva lidi, no. Aha, lidožrou ti. Mě vadí, že to textura jako pohltí, ale tak to se dá dělat, no. Není všechno dokonalý. Ale kovošrat. To už jsem dlouho nenašel. Je člověk a žijící. Paráda. Hned ti otevřu portál, sličná děvo. No jo. Slituj se, nech nás utéct. Budete v pořádku, pocházím z Barholmu, tedy je nedaleko. Díky ti, cizinče. Nemáš vůbec zač. Skrze co? No to nepůjde. Nebudeme cestovat z jednoho pekla, jen abychom skončili do jiného. Přísahám ti, je to o mnoho bezpečnější, než cestovat skrze močály. Maurena zaváhá. Dobrá. Vládá vlastně cokoliv, jen ať už jsme odtud pryč. Takový pleky, než tím portálem prošla. Kdybych ji chtěl zabít, tak ji zabiju, ne? Tak. Taky prvním portálem. Sem. Tak. Já bychom teda měli splnit dva úkoly a můžeme se potom vrátit k tomu pánovi nahoře a tam nám měl dát tu věc pro čarodějky. A dál nevím. Pocestní, které si zachránil, se vrátili těsně před tím, než si dorazil. Musím ti poděkovat za tvou pomoc. Vypadalo to, že by netrvalo dlouho a stali by se potravou pro divochy. Tady s nima bude zacházeno mnohem lépe. Vypadalo to jako správná věc. Not bad. Veliký si udělal
Veliký si udělal poznámku o tom, co dnes vykonal. Tím jsem si jistý. Dám vědět Skorovi, že s nám všem prokázal velkou službu. Skvělé. Byli tak vyděšení, tak strašně vyděšení. Vzali jsme je do sklepení a dali jim nějaké nové oblečení. Dali jim misku aurininy polévky a nechali je odpočívat na zítřek. Chápu. Oni je vzali do sklepení, to není dobrý. To sklepení je zavřený z nějakého důvodu. Jsem tak rád, že jsme došli k nějaké dohodě. Můžu ti... Namísto řešení nepotřebný šarvátek. Jak jsem slíbil, má truhlice je ti k dispozici. Můžeš si tu fetiš vzít? Můžu ti nějak pomoct? Velmi mě těší, když slyším, jak se snažíš navazovat rozhovory a hledáš si místo v naší malé komunitě cizinče. Nicméně ne všichni chtějí přijmout plány našeho pána. Pro tuto oblast stejně jako je přijímáš ty. Kde je problém? Počkej, tvého pána? Ano, to je náš ochránce, naší hvězdou, která nás vede skrze bouřlivý chaos. Kdysi jsme byli ztraceni a umírali. Hrozilo, že nás pozře močal duch Vendiga. Nám ale ukázal cestu. Ježíši Kriste, jsou zase nějaký fanatici k nějakému jelenovi, co má na hlavě parohy. Duch Vendiga. Duch Vendiga je pradávné vzezření života samotného. Chránil nás po generace to všechno pro malou míru neškodné úcty. Ježíši Kriste, on zase někdo obětoval, že jo? Ne, škodné myslíš jako ty věci, které se na mě snažili tamhle zaútočit? Popisuješ tu ošklivou stránku věci. Pravda, neber, ale ty s poskvrněnou tkání jako zvězření vyšších cílů. Nejsou ničím jiným než příznakem toho, že je svět nemocný. My jsme ti praví pustošitelovi vyvolení, byli jsme povznesení, tak jako můžeš být ty, Ježiši. Tak v čem bylo tedy problém? Vždycky jsme měli napjatý vztahy s nedalekým shromážděním čarodějek, ale dokud zůstane na své straně močálu, nemýváme často problémy. V mnoha ohledech jsme vyvrhelové, stejně jako oni, a tak jsme si tak nějak vzájemně rozuměli. Mezi nimi je ale jedna čarodějka, Laria, která nerespektuje naše tiché příměří. Nyní, jako její ostatní sestry, žije v samotném Ugdenbongu a odtamtud čerpá podivné energie, aby si podmanila plány našeho pána. Vlastně to byla ona, kdo poškodil naše totemy. Nadešel čas, aby bylo její vněšování ukončeno. Najdi doupěte čarodějky a vypořádej se s ní. Sorry, se vypořádá. To je ta fetiš, co oni potřebujou. Jo, to je to doupě, jak jsme tam byli, jak nás hned vyhodila, že tam nemáme co dělat. Prodaní si úkoly. Pustošit, tam musí zahnat svůj hlad. Vyhledej v močálech toho, jež si říká Joknár, bude se nacházet jižně od Barvholmu, kde by měl jeho život vyhasnout se vší počestností. Kdokoliv navždy zničí toho nepřáteli, bude odměněn nemalým množstvím železných mincí. Přijmout úkol.
Jasně. Nevím, já se nerad pouštím do něčeho, do čeho jako... Čemu nerozumím, no? Hele. Normálně lepší pušky. Ale ještě počkám. Jsou ty rohy. Zesílení zbroje o 7%. Zranění jeden otravu. Ne. Inkvizitorská pečeť. Takže, co to vlastně je ta inkvizitorská pečeť? Slovo bolesti, Hagarasová runa, krabička, inkvizitorská pečeť. 40 magické energie, čas k obnovení 5 sekund, 3 limity přivolání, temná pečeť, atributy žije 24 sekund. Tajemná pečeť schopnosti, dosah 8 metrů, 3 pohlcení zranění, zvyšuje obnovu no tak to chcem, no. Tak to jo, to jo, to si necháme, ale bednu tady nemáme, že jo. Bednu tady nemáme, takže takhle, portál. Svatá lože čarodějek. Nevím tady asi je svatá, ale každopádně lože čarodějek to je. Tam můžeme dát to, co oni chtějí. Tady schováme tyhle ty blbosti. Fetiš z Udenbogu. Fetí se zdá být poškozena, pravděpodobně neopatrným zacházením. Ale je to přesně ta, kterou chtěla Garadia. Doufám, že bude spokojená, bude zničená, no, že nevím. Vrátil ses? Jsi připravený uzavřít naši dohodu? Tady je to, jak jsem slíbil. Zvolil jsi cestu, kde vyjednáváš se zloději. To je tvá volba. Všechno, na čem záleží, je to, že je fetiš zpátky v našich rukou. A teď naše část úmluvy. Co budeme dělat dál? V dnes již zapomenutých časech náš druh cestoval do Udenbogu za účelem provádění temných obřadů. U Rotusova oltáře. Oltář nebyl využit už celá desetiletí a zapomenut leží v severní části močálu. Nicméně se jedná o místo, kde je rouška mezi světy nejtenčí. Aha. Jak mi tohle pomůže? Ratosův oltář je na vzácném místě v Cairnu, kde jeden může prorazit závoj. Označila jsem Ulgrimovu památku pátracími runami. Umístí ho na oltář a cesta do prázdnoty bude odhalena. Jestli najdeš svého přítele tam na druhé straně živého, nebo najdeš jen jeho posprané kosti, to už nevím. Prázdnota ale může nabídnout víc než jen Ulgrimovu spásu, kdysi také sloužila k překonání obrovských vzdáleností, i když nevždy
s výsledky, které se daly předvídat. Pokud kult Chogotona otevře trhlinu blízko Malmontu, pak možná můžeš použít prázdnotu jako tunel. I když ti nemůžu zaručit, že uspěješ, je to možná jediná cesta, jak přivést Ulgrima zpět a jak se dostat do Malmontu. Vyhledej Ratosův oltář na severním konci Ogdenbongu za Barovholmem. Přeji ti hodně štěstí. Jo. Teď, když máš všechno, co jsi chtěl, mě zajímá, jestli si nemůžeme vzájemně vypomoci. Co máš na mysli? Od té doby, co nám byla odcizena ugdenbongská fetiš, moc našich totemů zeslávla a některé z ochranných kouzel selhala. Když to řeknu zjednodušeně, jsme nyní odhaleni a to nám není příjemné. Máme plány, jak obnovit naše totemy. Ale na to potřebujeme nové materiály. Pokud chceš pomoci loži, potřebovali bychom více exotických ingrediencí. Tvá snaha bude samozřejmě kompenzovaná. Nejdříve budeme potřebovat jedovatou žluč z bazilišku v Udemogu, jasně. Ale pouze z těch dospělých, protože jed musí být extra silný. Pak, a to se může ukázat tak jako trochu riskantní, bude potřeba roh z listohřivého alfa samce. Tyto násilníci jsou extrémně teritoriální, tak buď opatrný. Nakonec potřebujeme vzácnou bylinu známou jako údenský kvítek. Najdeš ji v močálech. Ale někdy roste na hlavních údenských golemů. Uděláš to pro nás? Jasně. Tady máš? Ano, tady jsou. Super. Perfektní, to je přesně to, co potřebujeme. Pokračuješ v pomoci loži, za což děkujeme. Ale i když teď máme všechny materiály, které potřebujeme, je zde hrozba, před kterou nás dokonce ani naše totémy neochrání. Chceš nám pomoct? Tak do toho. Hluboko pod Ugdenbogem je rozsáhlá síť jeskyní a kořenů, která prolíná celý region. Nazýváme jej Podrost. Před stáletími v těch jeskyních vyklíčilo pouze jedno semínko. Rostlo a stála se z něj mohutná kreatura známa jako Silvaria. Stála se pokřivenou a prohnilou za ty roky. Její černé kořeny prolínají podrost. Vylézají na povrch a kazí kraj. Jen otázku času, než se dostane až k loži. Musí být prořezaná a v Ugdenbongu tak bude dovoleno růst novému životu. Najdi v Ugdenbongu vstup do podrostu a vypořádaj se s tou hrozbou. Silvary zničím. To je vlastně ta památka. Dobře. Takže musím nahoru dolů. Dobře. Takže já jdu nejdřív sem. A tady musíme nahoru. Takže tamhle. Dobrý, tak se pak dolů svezeme portálem. To všechno už to. Myslím si, že to je Ulgrim, že ho, jo. Myslím, že to je zrovna, doufám, že ho najdeme, jestli bude v nějakým jako stavu, že do něj něco. Stříkli, jako že do něj, že mu něco udělali, že můžeš být třeba z něj éteranem. Nebo může být prostě nakažený éterem, nebo kdo ví, no, uvidíme.
To mě docela zajímá, jak to všechno skončí. Já se chci podívat. Dobře. Kaš. No, dobře. Tak pojď. Tohle musí být ten oltář, o čem o němž mluvila Garadia. Vychází z něj temné síly. Prostoupí obou světů je skutečně. Prostoupení obou světů je skutečně na tomto místě nejtenčí. S Ulgrimovou památkou bude možné využít sílu oltáře a zjistit, kde v prázdnotě Ulgrim nachází. Kde se v prázdnotě Ulgrim nachází. Oh. Aktivní oltář. Můžeme tam i zpátky? Tam i zpátky, dobře. To bychom si nechali na zítra Ulgrima. Já se ještě chci podívat jen tak jako očkem se podívat dolů. Dobrý. Aha, tady to je. Ale ten nám... Jo, takže my musíme k té paní zabít, jemu to říct. A on nám to možná odemkne. Tak jo, dámy a pánové, tyhle si všechny příběhy, nebo příběhy, další hraní si necháme na další streameček, to je nejspíše zítra, takže si mějte fanfárově, užijte si krásně zbytek dne a večera, díky za veškerou podporu, že chodíte na streamy, záznam bude na YouTube, takže si můžete i zpětně podívat, je už tam docela dost záznamů, minimálně 20 a ještě přibydou. Takže zatím čau, bylo šílenci a dobrou noc. Čau.